Slavnostním gala večerem a předáním cen byl v Novém Městě ukončen tradiční festival Novoměstský hrnec smíchů. Téměř týden trvající filmová přehlídka filmových a televizních komedií uplynulého roku přilákala do kina 70 milovníků zábavy a smíchu. Mám velkou radost z toho, že diváci chodili a že se smáli, protože je naším cílem prostě přivodit dobrou náladu. Myslím si, že i ty letošní filmy se povedly, nasmálo se hodně procent, vlastně hodně smíchu jsme naměřili. Tak jsem spokojená. Pořadatelé navařili pro diváky skutečně delikátní filmovou a televizní dávku. Prostřednictvím Novoměstského hrnce mohli návštěvníci shlédnout 9 snímků a porota měla velmi těžký úkol rozhodnout, které jsou ty nejlepší. Trošku nám to hlavu zamotalo, ale nakonec jsme se shodli. I když musím říct, že tentokrát došlo k takovým jako skoro ne konfliktům, ale velkému boji o tu hlavní cenu. Ale nakonec, jak jsem už řekl, jsme se shodli. Hlavní cenu Zlatý prim nakonec ve filmové tvorbě získal snímek Život je život v režii Milana Cízlera a Zlatý prim televizní si odvezli tvůrci pohádky Kdyby byly ryby. Cen bylo samozřejmě rozdáno daleko více, ale tu diváckou, udělovanou na základě měření procent smíchu v rámci filmové projekce, si odvezl hodinový manžel v režii Tomáše Svobody. Slavnostního večera se zúčastnila řada známých hostů, mezi nimi například i herečka Ivana Chýlková, která přijela převzít cenu za svého kolegu. Roman Štebrňák je prosím vás můj kolega, s kterým hraju ve studiu 2 a hraje mýho manžela. Takže jelikož se svoji právoplatnou manželku je na dovolený, no tak do jiný než druhá manželka, ne? To tam prostě je povinnost nastoupit. Akci podpořil i Královéhradecký kraj. To je tradiční akce, tradiční festival, který zde v Novém Městě je. Je to akce nejen městská, ale já si myslím, že je regionální a ona je možná i celostátní. A proto samozřejmě má a bude mít i do budoucna jak moji osobní podporu, ale tak samozřejmě hlavně podporu kraje. Novoměstský hrnec smíchu nabídl i bohatý doprovodný program. Cílem festivalu je propagace původní české filmové a televizní tvorby komediálního žánru, její přiblížení divákům všech věkových kategorií.